Nic neřeknu. Dejte mi kafe. To kafe je studený. Kafe je teplý. Pro koho děláš? Když jsem ještě chodil na základní školu, tak nás učili, že nejlepší cesta je... To mě vůbec nezajímá. Co vás zajímá? Víš, co mě zajímá? Tohle mě zajímá. Zajímá mě politika. Zajímá mě móda. Zajímá mě tady ty skurvený inzeráty. Ale ze všeho nejvíc. Mě zajímá, pro koho kurva děláš. Proč bych měl pro někoho dělat? Protože takový grázy, jako seš ty, já znám. Nemají mozek na to, aby vymysleli tak dobrý plán. Já, že nemám mozek na to. Zde je záznam bohužel opět poškozen. Ze scénáře se ještě dozvídáme, že vyslýchaný nakonec podlehne psychologickému nátlaku a pomalu začne vysvětlovat pozadí případu. Nyní pro nás nastává nejsložitější část filmu, neboť ke zbytku děje se nedochoval ani scénář. Nahrávka je poškozena a zůstávají jen 3 krátké útržky. První z nich je zvuková stopa jedné ze scén. Nyní si ji pustíme. Kdybys nebyl takový hovado, vole. Já jsem hovado? Ty seš hovado. Ty seš hovado. Ne, ty seš hovado. Ne, ty seš hovado. Ty seš hovado. Kdybych byl hovado, tak bych neudělal to, co jsi udělal ty. Jenže to by mě ani nenapadlo, ale protože nejsem Druhým útržkem je naopak pouze videozáznam. Zvuková stopa se kvůli neopatrnému zacházení s nahrávkou ztratila. Můžeme se pouze domnívat, co je přesně obsahem těchto scén a jak zapadají do děje. Než si pustíme poslední část, úplný závěr filmu, rád bych vás seznámil s názorem odborné komise, která se pokusila tento závěr jak si odhadnout, jak by asi mohl vypadat. Tady to máme. Podezřelý pravděpodobně nakonec prozradí jméno člověka, pro kterého pracuje. Mezi detektivy nejspíš dojde k lehkým osobním konfliktům a jak bylo slyšet z audiozáznamu. Případ pokračuje a nakonec je úspěšně vyřešen. Drahocenný brouk je navrácen panu Holoubkovi. Detektivové dostanou na hlavním policejním velitelství pochvalu za dopadení zločinců, odcházejí, zastaví se před vstupem do areálu velitelství. Navazuje závěr filmu, který si nyní pustíme. Jak vidíme, jde pouze o odhad, který nemůže nahradit krásu původního díla. Lze jen fascinovaně přihlížet kvalitní práci režiséra Detriho Mentla a litovat, že se ze záznamu nezachovalo byť jen o vteřinku víc. Tak,
Vážení diváci, já bych se s vámi za Mezinárodní spolek milovníků filmů rozloučil a nyní si vychutnejme spolu závěr filmu. Dobrou noc. A poručík říká, že kdyby to ta babička nenašla sama, tak nám zavolá, aby jsme to našli my. No ale co teď? No tak teď se pořádně nažerem, vyspíme a zítra zase do práce, pánové. OK. Okay.